Niku, 3 body v 5. zápase, určitě důležitý, spadlo to z vás? Jo, myslím si, že jo, a že už to bylo potřeba. Prostě kdyby jsme dneska neudělali body, tak nám to zase hodně moc uteče a byl to pro nás důležitý zápas. Chtěli jsme nějakým způsobem navázat na výkon v Liberci. I když v Liberci jsme nezískali žádný bod, tak si myslím, že to bylo docela slušný a musíme prostě pokračovat v takovýchhle výkonech. Pomohlo vám v tomhle ohledu třeba to, že jste s Litvínovem hráli tu generálku na extraligu a dokázali jste ho taky o gol porazit. Bylo to třeba jiný, že jste věděli, co od něj čekat oproti ostatním soupeřům? Tak samozřejmě tam byly některé věci, ve kterých my jsme už znali, co se týče přesilovek a těch věcí, ale zas na druhou stranu příprava je úplně něco jiného prostě než ty mistráky a Litvínov si myslím, že začal sezónu parádně, vyhrávali zápasy a my jsme prostě potřebovali vyhrát a myslím si, že to bylo vidět, že to bylo bojovný a zaplať pánbů jsme prostě urvali 3 body. Tvůj gol, řekl bych, skoro až taková nenápadná střela spoza modrý čáry švihem, čekal si, že by to do té brány spadlo, nebo jsi to prostě jenom zkoušel? Tak já jsem se snažil netrefit toho beka a prošlo to tam a jsem moc rád, že to tam padlo. Myslím si, že se můžu do střelby tlačit ještě mnohem víc, když pak zbytečně hledám někoho ještě na nahrávku a samozřejmě Jarda mě dobře našel, tak jsem to zkusil a spadlo to tam. Paradoxně chvilku na to jsi měl větší šanci, jel jsi sám na golmana, věděl jsi, jak tu situaci vyřešíš, nebo to prostě nějak vyplynulo? Říkal jsem si, že zase vystřelím, ale myslím si, že jsem měl udělat spíš blafák, ale to zase prostě ten člověk jakoby to vidí až později, až potom po té akci. Myslím si, že místo tam bylo, možná kdybych to vystřelil líp, tak to tam spadlo, ale golman byl hodně vyjetej, takže jsem mohl jít do blafáku. Ty osobně jsi hráč, který už to v extralize několikrát zkoušel, ať už tady v Chomutově nebo v Karlových Varech. Nedařilo se ti úplně se usadit, teď hraješ nakladně první lineu, dáváš góly. Jaký je to pocit? Tak pro mě je to super pocit a strašně si vážím toho, že mám tu příležitost prostě takhle hrát. Jsem strašně vděčný jakoby za ten ice time, co dostávám, za ty minuty na ledě, protože prostě myslím si, že to mi dá strašně moc a i to sebevědomí jde třeba pak trošičku víc nahoru, kdy si můžu trošičku víc věřit, protože vím, že ty trenéři mi věří a jsem fakt strašně rád, že jsem nakladně a že můžu tady hrát. Po těch prvních 3 porážkách vedení reagovalo, přivedlo Kubu Strnada a Davida Dvořáčka. Co ty třeba vidíš za jejich největší přínos té hře, který jsem dali? Myslím si, že asi rychlost a bojovnost, jako ty kluci jsou hrozně rychlí a možná, kdybychom jeli nějakou štafetu prostě na rychlost v extralize, tak vyhrajeme oparník, protože tolik rychlých hráčů, co máme my v týmu, asi nikdo jiný nemá. Pro tebe speciální zápas, ty bydlíš v Litvínově, máš to sem kousek. Je to pro tebe vůbec nějakým způsobem, že to vnímáš, že hraješ proti Litvínovu, nebo je to pro tebe soupeř, jako je každý jiný? Tak je to pro mě speciální, protože vlastně rodina od manželky, tak jsou všichni z Litvínova, hráli hokej v Litvínově prostě a chtěl jsem prostě ukázat, že ten Litvínov porazíme, abych nemusel pak doma poslouchat, že oni jsou furt lepší, takže jsem rád, že se vyhrálo a mám z toho dobrý pocit. I díky tomu, že je Litvínov tak blízko, tu bylo dneska od nějich fanoušků, atmosféra výborná. Co ty si na to říkal, že se stadion v Chomutově v podstatě poprvé podařilo zaplnit? Klobouk dolů před divákama, myslím si, že je to super, když prostě takhle lidi přijdou na ten hokej. Minulý rok to strašně chybělo a prostě na tom ledě se pak hraje úplně jinak, když ta hala je prostě vyprodaná a fakt klobouk dolů je hlavně před našima fanouškama, který to sem mají nějakou hodinu 10 cesty, že prostě přijedou a fandějí nám, což za ně patří velký dík.